originální dřevěná kuchyně, kde se nám propojuje švestkové a dubové dřevo, kachlový sporák na dřevo, hliněné umítky, dřevěný strop z dřevěných přikladaných desek a je tady pár věcí, které by se daly vypíchnout. Jedna z těch věcí je tento nádherný švestkový obklad. Je to teda masivní dřevo, ale nařezané na tenčí pásky a je z toho udělána takováto plocha. Není to nějaká klasická dýhovačka. Je to prostě jenom z nějaké tlusté fušny, nařezané pásky a takto poskládané. Jak jde vidět, tak je to opravdu nádherné dřevo. Vypadá to spíš jako nějaká exotika. A s tím dubem vypadá hodně dobře. Další věc, která je možná trošku atypická, dala by se vypíchnout, tak je tady ten hodně rustikální dub, o kterém se ještě zmíníme na nějakém videu zvláště, ale už na těch záběrech jde vidět, že to dřevo je takové hodně barevné, jdou tady vidět suky a v takové té klasické stolařině je tohle bráno spíš jako méně kvalitní dřevo, nebo někdy jako nějaká vada, ale na té funkčnosti to tady nemá žádný vliv. A naopak to opravdu vypadá jako dřevo. Určitě je příjemné mít v té kuchyni takovéto dvě možnosti vaření, jako jsou tady, což je sice trošku luxus, ale pokud to tak jde, tak je to hodně příjemné, že můžeme buď vařit a k tomu vaření využívat dřevo jako palivo, anebo tady bude elektrická trouba. Tato kuchyně je momentálně ve stadiu dokončování, chybí tu ještě nějaké detaily, a nějaké spotřebiče, ale ty důležité věci už na té kuchyni jdou vidět teďka. Ale celkově ta kuchyň, která je v podstatě celá z nějakých přírodních materiálů, nebo většina, tak ta kuchyň působí hodně teple a hodně útulně.